to složit do malého kufříčku, jako loubu, a je to super. A jedna nevýhoda, tam se jenom je, jako zábití, že když se vám tam spojují stíny, když tam něco dáte, tím, že, tím jak vlastně je to světlo ze zhora nejdřív, tak, tak to vlastně podloží stín právě na tom. A to je vlastně další varianta Neotaru. No a já už tady mám vlastně 16mm projektory, který si vlastně podpíšeme. No, no, já to bych podpíšlo. Jisté, jasně. No, no. Čili to jsou větvič, to je jako vlastně ty základní schémata, to 16mm projektory, který jsou zase stejný, akorát tam namístný drobkový mechanismus posudný, který posouvá ten film. Tady to je vlastně princip LCD projektorů, že vlastně je to normální obyčejný jakoby diaprojektor a akorát místo toho, aby tam to diák vsunutej, tak je tam vlastně LCDčko, malý obrazovčička, která dala to, co tady teďka vidíte. Tam se to rozpadlo, ale asi bylo patrný, že v zásadě to funguje. Takže... Takže takhle, pokud jste třeba nemajetní a chcete si dopřát doma projekci nějakou větší, tak, tak tohle je vlastně relativně dostupná možnost, že to na ostři, to je vlastně. Takže vlastně pro ten projekt, co tady s tím přijde. A ještě nějaký, ještě jsou tady dva, aby to nevypadalo. Ale to nevadí. Takže vidíte vlastně ten princip. Všechno jenom nasekaný do prostě malinký krabičky, tak aby když se to rozbije, abyste si to nemohli opravit a se si koupit nové. Teď už vlastně znáte úplně všechno o projektu, jak dá se říct. Takže to už je to základ. Je vlastně kaskáda, systém jednotlivých procesů, který navazují a ten základ věm se v každé fázi musí upravuje. A vlastně ta interpretace je až takový ten poslední bod, ale nejde jednoduše říct, že to probíhá. Tak další věc, která je dobrá zmínit, je to, že jste vlastně zároveň režiséry toho filmu a můžete ovlivňovat, jak to bude vypadat. A to je jednoduchýma způsobama, jakože třeba přivřete ty oči víc, jakoby zatnete ty víčka jako silnějc, nebo můžete vyvracet oči do stran, můžete si pak routit, šilhat, všechny tady ty věci. Můžete zkoušet, když budete hýbat hlavou do stran, tak vlastně, že to světlo bude více strany a tak dál. Takže tohle jsou všechny způsoby, jak můžete ovlivňovat ještě na projekci. Je třeba takhle první upravení, teď už tam bude každý různější barvy až jde. Tady si myslím, jak já strávil spoustu času. Teďka vlastně je to přesně ta interference, že jsou poměrně blízko ty frekvence toho otáčení, tak to dělá ty tlutký žlutý záblesky. Tak teď budete moc sledovat. Vlastně, možná ještě předbíhám, ještě bych vás nadělal na spirálku, ale bychom to měli trošku jako metodičtější nebo postupnější. Když se věnujeme flicker efektu, tak teď začneme s tímhle, trošku nudnější obrazec. Ale budete moc vidět zase další variantu flicker efektu, a sice když je to jenom v rámci toho jednoho obrazu. Roztočím tady ten diák, to, co vidíte, je skutečný pohyb. Zase můžete se dát vlastnosti si počí, že vlastně v určitém bodě třeba teď zhruba už se vám to rozmazává, ale vidíte ty jednotlivé kostičky, začíná se vám to stírat. A teď zase už tam vidíte určitý mapy, návěky, třeba barvy, jako takový šumy, jak se to stáčí. I když víme, že je to zase jednou ten obrazovka, jak jsme viděli na začátku, tak vlastně při tom rozsečení se začne dělat určitý věci a to je vlastně takový lokální efekt v rámci toho, že tam přijde ta černá bíla a vyberou ten jenom obrazu. Můžeme dál si jako vyzkoušet, když už dáme kolegu vyšetření takový, že
čím méně světla, tím dřív se to rozmaže, vlastně, že tady už je rozmazaný okraje. Když přidám, tak to vidíte ostře. To je vlastně ta samá věc, když vidíte, máte ten očozený placek slovně s těma žavýma uhlíkama, tak to máváte, tak to dělá tu čáru. To, že to funguje v noci, je právě proto, že to je slabý světlo a protože se to maže, že třeba za té by to nefungovalo, protože byste to neviděli samozřejmě. Je to vlastně svědný princip. Takže to je další varianta těch efektů. A pokud mluvíme o změněných stavech vědomí, který vlastně tady tomu velice blízko, tak pokud už jste tady viděli, spirálku, to je oblíbený ezoterický obrazec. A teď vlastně, když to zase roztočím na druhou stranu, je proto, že budete vtahováni vlastně tady tím magickým obrazcem, či pohybem, tak můžete pak zase, když se dostane na určitou rychlost, sledovat zase ty flikry, jak vlastně dochází. Když jen zůmul světlo, tak se to začne rozmazávat. Tady toho zvlášť záleží na tom, jak dlouho to budeme sledovat. My jsme tohle nechali těch 10 minut, ale opravdu soustředně, když jste se koukali do prostředu, tak se můžete prolomit někam, že ani nevíte kam. To je to fakt zajímavá věc, jak těch jednotlivých mám prostředkama. Můžu předávat rychlost. Tak díky tomu, že tam není žádný frame rate, nechcete, že tady to světla plynuje, to je přerušováno, tak vlastně můžete vidět, co se děje. Tak vlastně v určitých fázích to interferuje, že se vám to zdá, že to vlastně to vrátí zpátky, ale už to bude tam, že podle těch fází, které zrovna to vaše oko vidíte, ten samý princip, jak už někdy vidíte záznam, jak kamera točila, jak jede auto a jeho kola, se někdy zdá, že to točí jako zpátky. To je vlastně interference, frekvence, snímání kamery a že to zrovna vychází, že ty fáze otočení toho kola prostě vypadá, že to točí jako zpátky. Tady taky vidíme vlastně, že to je smáří. Mimochodem tady ty zařízení jsou součástí, když říkáme tu malotek, ale kdyby vás to zajímalo a chtěli jste to vidět, tak je to vlastně jako věc, kterou děláme projekt, asi by se dalo říct, která se jmenuje kouzelná skřínka a ta právě se stává z několika takových zařízení a je právě celá inspirovaná dílet na výhodnosti, respektive především pozorování subjektivních zrakových filmů je na to zacílená, jak dosahovat změnění stavu vědomí, tak pojedovat prostředkama. Takže to je jenom fragment vlastně z té věci, jenom ukazuje.